Dostal jsem od vás pár mailů a chtěli jste poradit s výběrem repelentu. Repelent je hodně dobrá věc, ten výběr není úplně složitý, není zas tak moc z čeho vybírat, ale je tam taková zásada, nebo pár takových zásad, které je dobrý vědět. Takže já jsem si vysloveně náhodou sebou vzal pár typů repelentů, které jsem pozbíral jednak doma, jednak něco, co používám sám. V první řadě je potřeba pochopit vůbec funkci repelentu. Repelent není prostředek na hubení hmyzu. Repelent má sloužit k tomu, aby hmyz od vás odpudil, zahnal, nebo aby vás ten hmyz nenašel. Tím pádem vás neotravoval sáním. Druhá věc jsou přípravky, které hmyz přímo hubí. Na bázi insekticidů, který ten hmyz zabijou po kontaktu. Takže když já ten hmyz přímo postříkám nebo postříkám nějakou plochu, po které následně ten hmyz přeleze, tak on uhyne, ale je to zase až po nějaké době. Pokud chci, aby mě hmyz neotravoval a nebodal, tak není důležité ho zabít, ale musím ho prostě od sebe odehnat, nebo musím to zařídit tak, aby mě ten hmyz nenašel. Čili působit na ty jeho receptory, na ty jeho smysly, který on používá k vyhledávání mě jako kořistí. Pokud chci hmyz zabíjet, jako třeba nějaký, mám třeba ve výstroji, jo, nějaký prostě parazity nebo tak se na to používají přípravky, vlastně insekticidy, které jsou jedovatý. Jsou jedovatý jak pro hmyz, tak pro člověka. Takže se s tím musí dělat velice opatrně. Toto je kombinovaný přípravek vlastně i s insekticidem. Není úplně důležitá ta značka, jo? Prostě mám ho jenom jako příklad vlastně toho typu prostředků na hmyz, který ten hmyz zabíjí. Toto je kombinovaná věc, takže on má tu účinnou látku, ten jed, který ten hmyz zabíjí, a má i tu účinnou látku, která ten hmyz odhání, protože ten jed, ten insekticid, ten hmyz nezabije hned, takže pokud ten nějaký komár nebo nějaká blecha nebo cokoliv jiného se dostane do kontaktu s tím insekticidem, tak ona umře třeba za 5 minut, za čtvrt hodiny, za půl dne, podle účinnosti toho insekticidu, ale mezi tím vás může 10krát kousnout, že jo? Takže není důležité ten hmyz zabít, ale odehnat ho, nebo aby vás ten hmyz nenašel. Takže pokud si chci ošetřit výstroj, stan nebo spacák nebo něco takového, nebo prostě vím, že mám někde místo, kde hodně toho hmyzu chodí, koupím si přípravek s insekticidem. Musí tam být napsaný v těch nějakých složkách, které to obsahují, že vlastně to obsahuje jed, kontaktní jed na hmyz, a potom vím prostě, a že to slouží k usmrcení hmyzu. Potom vím, že můžu ošetřit tím nějakou plochu, a pokud se tam ten hmyz dostane, tak po dobu té účinnosti bude ten hmyz časem usmrcený. Když si to nastříkám přímo na sebe, tak stejně na mě ti komáři půjdou. Pokud je to jenom čistě ten insekticid. A navíc se otrávím já, když si toho dám málo, tak mě to bude pomalinku ničit játra nebo různý prostě orgány v těle. Když si toho dám hodně, tak mě to může i zabít. Takže s tím insekticidem velice opatrně. Toto je kombinovaný prostředek, v tomhletom přípravku je jak ta složka jedovatá pro ten hmyz, tak ta složka odpuzující, ale používá se to hlavně prostě na výstroje, na bundy nebo tak. Vzal jsem to jenom proto, abyste jako vlastně vysvětlení, že jsou dva typy přípravků, znovu to opakuju, dva typy přípravků na ten hmyz. Tenhle nás teda až zas tak moc nezajímá. Ten hmyz zabíjí a sice odpuzuje, ale jako my potřebujeme hlavně odpudit, takže ten jsem vysvětlil. Někteří ti výrobci těch repelentů se skutečně snaží ty látky kombinovat, jo? Aby tam bylo dosažený nejen toho odpuzujícího, ale i toho likvidačního účinku. Tyhle ty české výrobky, ty jsou určeny i vlastně na vlasy a přímo na pokožku, jak které, jo? Přesně je to v těch návodech použití. Ale tam jde o to, že je tam ta hlavní látka, která odpuzuje ten hmyz, to vás přímo chrání, třeba před těma klišťatama, a pak je tam velice malé množství toho jedu, toho insekticidu, který vám nějak výrazně neublíží, pokud to nepoužíváte každý den, a to klíště na to nakonec umře, ale je tam to tak malé množství, že to klíště umírá třeba 3 dny, jo, jako prostě zasažený tím jedem. Takže vlastně to je takový, aby se vlk nažral a koza zůstala celá, prostě není to na to, aby to klíště rychle zemřelo, ale je to proto, že když si třeba z lesa dotáhnete to klíště na oděvu a máte ty kalhoty nebo kůži nastříkaný tady tím, tak jednak se to klíště do vás nenasaje, nezapije,
protože ho to odpuzuje a vlastně je otrávený a třeba za 3 dny vám potom doma umře. Jo? Když vám spadne na zahradě, tak ono jinak by se tam mohlo rozmnožit, když si donesete 2, 3. Tak proto je to vlastně, že to i hubí ty klíšťata, ale není to, že by ho to zahubilo okamžitě. K těm repelentům je jedna důležitá věc, jejich milion x prostě typů, milion x vůní, cen a značek, ale nikdo nevymyslel nic lepšího, než tu jednu jedinou chemikálii, která tam tvoří ten odpuzující prvek. A jmenuje se to dietyltoluamid, jo? Jako já to vždycky tady tyhle cizí názvy, moc mi to nejde a nemám to rád. To je ta podstatná látka, která v těch repelentech účinkuje. Takže vám úplně stačí, když si budete pamatovat, že neexistují speciální repelenty do džungle, neexistují speciální repelenty do deštného pralesa, neexistují speciální repelenty na nějaký zvlášť na komáry, zvlášť na ovády, zvlášť, já nevím na co, na pijavky, na klíšťata. Ne. Pořád je tam ta jedna jediná látka, ten DET. Jo? A ty repelenty se lišijou jen a čistě pouze obsahem té látky. Takže když si chcete koupit nejúčinnější repelent, ptejte se nikoho na značku, normálně to chyťte do pracek v tom obchodě, nebo tam, kde to budete kupovat a v tom složení prostě si najděte buď ten DET, tu zkratku DET, anebo ten dietyltoluamid, nebo jak se to čte, a kolik je tam procent, nebo kolik je tam miligramů na kilogram nebo na 100 gramů, jo? A podle toho si odvodíte, kolik je tam procent. Čím vyšší koncentrace, tím líp ten repelent působí a tím delší dobu vám vydrží prostě na pokožce nebo na oděvu nebo tam, kde ho použijete. Tyhle ty civilní verze, co se prostě prodává normálně v nějaké drogerii, jsou to věci jenom čistě na tahání peněz z lidí, vůbec to neúčinkuje, nebo víceméně účinkuje to velice krátkou dobu. Jakmile se spotíte, tak ta látka účinná z vás odchází. Tady, když vezmu ten OFF od Johnsona, který neškodí ani dětem, toho dietyltoluamidu je tam 7%, jo? Tímhle začneme, 7%, takže vlastně ta lahvička má nějaký obsah a nějakých 7% je z toho ta účinná látka, která skutečně odpuzuje ten hmyz. Vy si zaplatíte lahvičku, 7% je ta účinná látka a zbytek je nějaká úplná zbytečnost, čištěná voda, parfém, aby to na vás hezky vonělo, jo, a takovýhle prostě věcí. Je to skoro neúčinná věc, 7% to vás bude chránit půl hodiny, hodinu a pak na vás ti komáři, většinou nám se bude jednat komáři, stejně půjdou. 7% je šíleně málo, nebrat. Pak tady mám nějaký repelent gel, zase to vypadá nádherně, proti klišťatům, snadná aplikace, má to kuličku, blabla. Nezajímá mě nic jiného, než obsah DET, dietyltoluamid. Všude píšou, jak je to dlouhodobě účinný a toto je na všech repelentech, že je to prostě úžasně účinný. 166 gramů na litr, jo, takže to je nějakých 17%, jestli se nepletu. Což už začíná být taková ta klasická účinnost pro ty civilní repelenty. Působí to chvilku. Někde k vodě v Česku, někde na přehradu na Slovensku to stačí, pokud se chcete natírat co hodinu, tak to stačí, jo, kde je málo komárů, kde na vás svítí sluníčko. Do nějaké země zamořené moskytama nebo malarickýma komárama vás to absolutně neochrání, absolutně ne. Ještě docela podstatná věc, na kterou bych nechtěl zapomenout, než ještě proberu ty obsahové látky. Ono je taky důležitý, kam si ten repelent kupujete. Pokud si ho kupujete na nějakou zahraniční cestu a poletíte letadlem, tak rovnou zapomeňte na všechny možné spreje, které jsou jakoby tlakové nádobky, protože spousta těch leteckých společností to zakazuje. Prostě tlakovou nádobku si nesmíte vzít, jo, do letadla. Může vám to samozřejmě projít, ale nemusí, jo, takže zbytečně o to přijít na letišti. Je lepší už předem vybírat ten repelent, který má buď, já nevím, tu kuličku, nebo je nějaký obyčejný, který tady nemá, že se vlastně normálně z toho kape a rozetřete si to po sobě, a nebo prostě má tady tenhle třeba má pumpičku mechanickou, jo, mechanický rozprašovač vevnitř. To všecko do letadla můžete to mít v zavazadle, i když většinou tyhle lahvičky už vám zakážou mít na palubě kvůli hrozbě terorismu, aby to nebyla nějaká výbušná látka, ale jako v zavazadle, který jde do zavazadlového prostoru, to většinou mít můžete.
Jo? Tady to jsou tlakové nádobky, všecko, kde je nějaký hnací plyn, nějaký propan nebo tak, a to prostě do letadla přijít nesmí. Jo? Takže pokud se chystáte někde do Thajska nebo někde do Barmy nebo někde letadlem, pokud se chystáte někam prostě, tak na tyhle repelenty rovnou zapomeňte. Jo? To si radši kupte až tam, abych teda pokračoval v tom vysvětlení toho obsahu. Takže toto je nějakých hned celých 17%. Toto už je ten obsah, který zhruba začíná do těch civilních repelentů, ale není to ideální, je to do těch našich podmínek, ta střední Evropa, a je to na chvilku, hodinka maximálně, a musíte se zase natřít. Do džungle to vůbec není. Pak jsou tady taky nějaký tyhlety, které jsou vlastně ta kombinace i s tou jedovatou látkou. Je tam obsah kolem 20%, je to zase civilní použití, zhruba to stačí, ale je potřeba pátrat po co největším obsahu. No, ten má dokonce účinnou látku 15 gramů ve 100 gramech přípravku, to si snadno spočítáte, že je to 15% obsah, jo? Takže všechny tyhle ty reklamy na to, co šli v Česku a tak je to jako úžasný, ale prostě je tam ušetření na té látce. Máte tam o to víc parfému, máte tam o to víc té hnací složky, ale není to, ten účinek se ničím jiným nenažene. Ještě se vrátím tady k té Alpě. Tam, když si přečtete to složení, tak tam je kromě vlastně kromě toho detu a vlastně nějaké parfémové složky, aby to na vás vonilo, tak jsou tam různý přidaný látky, jako je eukalyptus, jo, jako je citronela a takovýhle věci, což jsou věci, které těm komárům a moskytům do určité míry vadí. Jo. Jako prostě jsou to takové vony látky, které ti komáři prostě nemají moc rádi. A dá se diskutovat o tom, jestli je to odpuzuje. Určitě ten komár, pokud má na výběr, tak si vybere čistý vzduch, místnost s čistým vzduchem oproti místnosti, která je zamořená nějakou citronelou nebo něco takového. Ono to ty komáry odhání, ale pokud ten komár má opravdu hlad, nebo ten moskyt, a je to buď a něco, tak ho to nezastaví. Jo? Takže jsou to zase prostě látky, které tahají vám peníze z kapes, hezky to voní, a prostě oni tam pak můžou napsat 60% účinné látky, z toho je 15% ten det a zbytek jsou takový ty vony sračky, které mají spornou účinnost, takže nemělo by vás zajímat v repelentu nic jiného, jenom ten det. Jo? Probral jsem všechny repelenty, ten je poslední, ten si beru já, když jedu někam prostě, kde je skutečně hmyz, který vám může ublížit, který na vás může převízt nějaké nemoce. Jednak je to malá lahvička, je to do letadla, vlastně je to mechanická pumpička, ale hlavně Takže tady v tomhletom repelentu, v tom life systému je toho detu 95%. To je úplně něco jiného než ty repelenty pro civilisty. On taky stojí mnohem víc peněz než ty běžné repelenty, ale netahám sebou žádný stlačený vzduch, jak v těch, nebo propan, netahám sebou žádný parfém, netahám sebou žádné další přidané látky, je to prostě 95% té účinné látky toho detu. Zbytek je nějaká troška alkoholu a troška oleje, aby se to prostě nezacpávalo v té trysce, aby to prostě jenom to vůbec nic zbytečného. Toto si dáte do kapsy džunglových maskáčů. Jste chráněni, víc už to prostě nejde, jo? Na bázi toho repelentu víc už ta ochrana prostě nejde, neexistuje. Ten det je věc, nebo je látka, která ničí umělou hmotu. Ne všechny, ale je dobré to vyzkoušet, pokud máte nějakou drahou výstroj nebo vůbec výstroj, která je jakoby z plastů a to, tak většinou by to na to nemělo přijít a ničí to, jo? Jako může vám to prožrat spacák stan, může vám to zničit přístroje, řemínek, hodinek, já nevím, cokoliv, jo? Nějaký sumky, pouzda, takže na to strašně bacha, kam to budete nanášet. A je to prostě maximální koncentrát, takže vlastně tu umělou hmotu to žere jak hrom. Ten hmyz to nezabíjí, jo? Jako ta účinná látka, ten det, zase nemá cenu, abych to tady moc široce rozebíral, jak to působí na ty receptory, co to blokuje těm zvířatům, tomu hmyzu.
Najděte si to klidně někde na Wikipedii nebo tak, tam si to přečtěte, koho to zajímá. Důležité je prostě, že to účinkuje a že je to jediná věc, která tomu hmyzu fakt zabrání, aby vás poštípal a nakazil vás nějakou tou nemocí. Takže když si budete kupovat repelent, vždycky jděte po tom obsahu toho repelentu. Taková důležitá věc, nebo spíš doporučení, takhle koncentrovaný repelent se poměrně špatně zhání. Takže když víte, že se někam chystáte, nebo že to i chcete na ryby, jo, abyste měli klid, tak musíte trošičku pohledat na internetu. Někdy se to dá sehnat v Česku, někdy ne, ale chce to objednat si to prostě dopředu, aby vám to jako přišlo, abyste to měli. Protože když pojedete někde do Ghany nebo někde do Barmy nebo tak tam seženete mraky těch civilních věcí, ale prostě tyhle ty kvalitní repelenty většinou ne, protože by to tam nikdo nezaplatil, jo. Ti lidi jako ti místní to nepoužívají vůbec a ti cestovatelé taky tam nedají spoustu peněz za takhle drahé a účinné věci. Takže kupují ty běžné sračky a pak se diví, že si dotáhnou malárii nebo tak. Takže je dobrý si to objednat dopředu, anebo si aspoň zjistit, že si v té zemi to třeba mají, jo, jako už vám nebudu říkat, zavolat si na velvyslanectví, prostě zjistit to, spojit se s nějakou charitou tam, spojit se s nějakým Červeným křížem, nebo s nějakým vaším ubytovatelem, nebo kdo prostě pořádá tu vaši akci a zajistit si to včas a dopředu. Takže pamatovat si, nemusíte znát žádnou značku, žádný typ nebo tak, jediný co, tak obsah toho DET, jo, jako, s tím se pořídíte absolutně dobře. Vůbec nějaký značky nebo komerční prostě názvy si nemusíte pamatovat. Vždycky jediné, co vás bude zajímat, obsah té účinné látky. To, co jsem vám ukazoval, ten 95% life systém, tak to je extrém, jo? Jako víc už se asi nedělá, 95, 97 a to už jsou zase jen takový hrátky s číslama. Těch 95% je prostě maximum, to je čistá ta látka, ta účinná. Taky se to používá poměrně málo, dlouho to vydrží, dáte za to spoustu peněz, ale dlouho to vydrží, na tom těle myslím. Pokud seženete cokoliv nad 50%, tak s tím už se dá jít do džungle, jo? Tak aby vyloženě vás ti moskytí a to, co tam žije, tak netrápilo hned z čerstva. Dobrá věc je, když přijedete do té oblasti, kde se chcete chránit, tak zjistit, co používají proti tomu hmyzu místní lidi. Ne, že půjdete na tržiště a tam se budete zhánět po nějakým místním prostředku proti moskytům, jo? To vám prodají cokoliv, ale skutečně se spíš zeptat lidí, co dělají na poli nebo tak. Oni většinou nepoužívají buď nic, anebo třeba mají nějakou bylínku, kterou si tamhle utrhnou a rozemnou mezi rukama a prostě potřou se tím a nějakou určitou ochranu jim to skýtá. Oni prostě vědí, že když jsou na slunci, na přímém slunci, tak toho hmyzu útočí trošičku míň, u vody je toho víc, ve stínu je toho taky víc, jo, jako, takže tam spíš jde i o tu taktiku toho pohybu, když zalezu do džungle, jak se na mě vrhne kdeco od pijavek přes klišťata. Samozřejmě pokud jste nějací turisti a jdete do džungle v kraťasech a v nátělníku, tak se jako nedivte, že přijdete do štípaní a přijdete nemocní, když vystavíte to svoje běložské tělíčko v džungli nebo vůbec v přírodě s hmyzem, tak oni v rámci přežití se snaží vás konzumovat. Ale co jsem chtěl ještě říct jako závěrem k těm repelentům, tak obyčejná moskytiera na hlavu a volný oděv, dlouhý nohavice, dlouhý rukávy, upnutý pěkně a vlastně ta moskytiera na hlavu, tak vám ušetří 90% repelentu, jo? Jako buď se budu potírat celý, anebo si fakt budu potírat jenom kolem manžet, kolem toho a kolem poklopce a zabráním tomu hmyzu prostě tím oblečením, ušetřím spoustu repelentu. Tohle třeba je moskytiera, ta se používá na klobouk, ona má 2 díry, jedna je jakoby na krk, že vlastně na krk a teď si dám ten klobouk, jo, a všichni si to dovedete představit, přetáhnu si to přes tu střechu a pak mám chráněný obličej. Dá se to používat normálně na jakoukoliv kšiltovku, stejně všude, kde
kde je slunce, tak byste měli mít něco na hlavě, jo? Pokud nejste trdla, kteří chodí jenom v šátku, který vám proti slunci zas tak moc nepomůže, chce to aspoň kšiltovku, aby vám nešlo UV záření do očí, tak pokud mám tu kšiltovku, tak si to přetáhnu tady vepředu přes kšilt a tady vzadu si to nahoru té kšiltovky secvaknu si chrajskou, jo, spinacím špendlíkem a funguje to taky. Ne, že by se mi tam nějaké mosky nedostal nebo tak, ale zabráním těm rojům, který pak prostě večer nebo tak útočijou a skutečně toho repelentu používám jenom menší množství, vydrží mi ta lahvička daleko díl a je to prostě dobrá věc používat. Ještě poslední věc, která platí hlavně teda pro české oblasti, ale i pro oblasti, kde jsou malaričtí komáři, tak je tohleto vitamin B1, tiamin. To je prostě věc, která se vyplatí užívat. Vitamin B, to zná každý, je to dobrý na nervy, je to dobrý na ledacos, ale pokud toho máte v krvi dost, tak vlastně on se vám z té krve vypařuje a je to vlastně cítit na pokožce. On má takovou zvláštní vůni a ti komáři to nesnáší. Musíte toho jíst teda opravdu hodně, ono je to poměrně, tělo to docela dobře snáší, ne že jednu tabletku, já nevím, denně, ale třeba 4 tabletky 3krát denně. Přečíst si to dávkování si dá zdvojnásobit, strojnásobit a člověk to ustojí celkem v pohodě. Ale prostě když máte v krvi ten tiamin, tak ty komáry to odpuzuje. Ne, že by vás někdo nepíchl, ale prostě z 50 komárů, kteří vás píchnou, tak vás píchne třeba jenom 6, jo? Jakože prostě ti slabší komáři ti to neustojí a fakt vás štipnou jenom ti tvrdáci. Takže zase šetří to repelent, ten tiamin je výborná věc. Působí to i na ty malarické komáry, působí to i na ty malarické, na ty přenašeče. Nedá se na to spolíhat, je to jenom podpůrný prostředek. To samé, když máte v krvi česnek, jo? Když jíte česnek, tak vám smrdí pusa, ale on se vypařuje i přes pory kůže. Prostě ten česnek obsahuje takový sírný silice, je tam síra, prostě taková sloučenina síry a je to taková nepříjemná věc, která taky do určité míry ten hmyz odpuzuje. Ale opět nedá se na to spolíhat. Jo? Jako pokud máte možnost ten česnek jíst a nevadí vám, tak ono to prospívá tomu tělu všeobecně a můžete mít dobrý pocit, že i proti tomu hmyzu něco navíc jste udělali. Není to jediná věc, se kterou by se dalo jako ten hmyz odpuzovat. A ještě takovou poslední perličku vám řeknu třeba z džungle, že kde je to prostředí, kde je skutečně hodně klišťat. Jo? To není jak tady v Česku, že projdete trávou a máte na sobě 3 klišťata. Tam třeba odděláte list nějaké rostliny a na něm je třeba 60 klišťat. Jo? A to samé pijavky, tam jsou ty suchozemské pijavice a vlastně oni pokud vás jako ucítí to vaše teplo a ten oxid uhličitý, který vylučujete, tak jdou okamžitě po vás. V celé té džungli, já nevím, na 20 metrů, tak ty zvířata, ten hmyz vás zavětří a pokud se zastavíte, tak oni se snaží k vám dostat a zapít se. A něco odeženete, něco zvládnete tím repelentem, ale někteří stejně jako projdou, jo? A oni jdou pak zase do takových partí, kde jako třeba nevidíte a kde je takový teplo a dají se jako můžou se tam dobře usadit, takže třeba pro pány to je jako přirození, že jako prostě tam se jim daří hodně dobře. A dost špatně se z toho třeba takový klišťata sundávají. Všude se to kliště dá docela dobře sundat, ale z toho penisu se dostává fakt špatně, takže ono není vůbec od věcí mít k tomu repelentu ještě kondomy do takovéhohle prostředí a chodit normálně s nasazeným kondomem, jo? Když ono celý den v Durexu není nic moc, ale vlastně ty klišťata, když se vám zasajou jenom kolem, tak z toho pytlíku a vůbec z těch se směješ kameramankou, a z těch třísel tak se dají dostat líp než ze samotného toho penisu. On má takovou jemnou kužičku, jako známe to všichni, machrujeme s tím, ale jako je to velice citlivá záležitost, snadno se to porouchá. A jako to klíště, vzpomeňte si, když se vám zasaje klíště do nohy, tak jaký tam potom máte pupínek, když ho vytáhnete, jak prostě tam zůstane třeba i jízvička nebo tak, a to jsou jenom naše český prostě klišťata. Teď si představte, když si vytáhnete třeba 6 penisů, tak máte na celý život prostě vystaráno o jízvy, nehledě na to, že už vám žádná slečna vezme do pusy, jo, jako to prostě to. Takže ten kondom není úplně špatná věc tam, kde je to přemnožený. Takže to je všechno, já vám přeju, ať tyhle extrémní rady nepotřebujete. A k tomu repelentu jsem řekl,
ten složitý název, a to je jediné, co vás zajímá, když si kupujete repelent, obsah procentuální v tom přípravku a nemůžete prohloupit. Cokoliv nad 50% je dobrý, 75% je super, 95% je extrém maximální ochrana. Jo? Takže chlapi, ať se daří. Ještě tady mám pro vás takovou vsuvku, je to taky vlastně o přežití, mě tady moje kameramantka upozornila, že jsem zapomněl na něco moc důležitého. Já jsem před pár dní točil takový krátký video o repelentech a já jsem tam neřekl jednu důležitou věc, protože jsem se několikrát zmínil o klišťatech. Jak se vytahuje kliště, je milion návodů zase, jak prostě vyvyklávat a vytáčet a takový, ale prostě když jste někde v džungli a prostě stane se vám, že po nějakým celodenním pochodu máte na sobě třeba 30 klišťat, tak kdybyste měli každý zakapávat olejem a vyvyklávat a něco, tak prostě ono se to taky dá, ale strávíte na tom 2 hodiny a na to prostě není čas. A je taková velice jednoduchá a rychlá a relativně bezpečná metoda, jak to kliště ze sebe dostat, když je zapitý. Já bohužel žádný kliště teďka na sobě nemám, ale představte si, že prostě třeba tady, že třeba tady bych měl kliště. Dělá se to klasicky nožem, jo? Nožem, který má tenkou čepel. Představte si, že prostě někde tady mám kliště, který je zapitý, ono se nikdy nezapíjí kolmo, vždycky je jakoby šikmo, jo? Jako vlastně ono je šikmo, takže a je takový placatý, buď jste to kliště někdy měli, nebo se podívejte na obrázek někde na webu, takže ono je vždycky tak šikmo zapitý. Já vezmu ten nůž, je to velice jednoduchý. Zasunu ho pod to kliště, až k tomu susáčku, ale ne, že budu jak hovado a uřežu ho, jo? To v žádném případě, to by byl problém. Zasunu ho, podobiju to kliště a zasunu ho, ale ne vůbec, abych ho uřezal. Tím pádem ono se mi dostane až na tu čepel toho nože, jo? Jako jde to i s malýma klišťatama, jde to i s velkýma, jde to i s džunglovýma klišťatama. Tím, jak ono je na té čepeli toho nože, tak ho vlastně přimáčknu prstem, tím, že ono je placatý, tak ono je chycený tlakem mezi tu čepel a mezi ten můj prst. A normálně buď ho takhle jako vytrhnu z té kůže, ne vyloženě jak prudce, ale takovým pomalým zvyšujícím se tlakem zabírám, až ono prostě lupne a vytáhne. A v 99% případů, pokud na to nespěchám nebo to nedělám nějak do boku, tak ho krásně vytáhnu i s tím susáčkem, protože já skutečně, je to lepší než pinzeta, já skutečně ho jako obejmu po celém tým jeho těle. On vlastně po celém tým jeho těle krásně jakoby vytvářím to tření a buď jako prostě vytvářím to tření a vytáhnu ho i s tím susáčkem. Nesnažím se ho vyklat nebo tak, že bych mu ten susáček ufikl a zanítil by se mi. Jediný ošetření po tom vytažení jodovou tinkturu a vlastně pořádně to zadělat jodem, protože pokud on má v sobě ty bakterie, vlastně tu nemoc, tak ten jod to poměrně slušným způsobem zabije. Pokud máte antibiotickou mast, v Česku se prodává nějaký framikoid, nebo prostě těch mastí už je víc, tak je dobrý i to namazat a vlastně ta borelioza nebo ta sračka, co byste z toho chytli, tak ona poměrně slušně reaguje na jakýkoliv antibiotikum, takže zase jako si to hnedka v zárodku zabijete nebo zaléčíte, nebo nevím, jak to říct. Takže tím nožem je to úplně ideální a skutečně, když někomu vytahujete třeba ze zad 15-20 klišťat, tak prostě tím nožem je to takový nejrychlejší. Žádný pinzety nebo tak, toto kliště buď ho přetrhnete, nebo byste mu vymačkali ten obsah toho žaludku do té rány. Krásně tím nožem přijedu, překryju a vytáhnu ho pěkně to. Ještě další věc, co mě napadla, když už teda kecám takovéhle věci k tomu, tak ten skalpel, ten se třeba používá v těch regionech, kde třeba jdete nějakým lesem nebo nějakou džunglí a narazíte na divoký včelí. To se třeba stane, že prosekáváte mačetou a najednou bím, zhodíte prostě hnízdo nějakých včel a oni vás prostě pobodají. A dostanete 60 žihadel, jo? To se nestává to až zas tak často, ale stát se to může. A vlastně učilo se to i vojáci speciálních jednotek, učilo se to i zdravotníci, kteří působí v těch oblastech. Když v sobě máte ty žihadla, tak je musíte z toho člověka co nejrychleji dostat, protože ty včely jim se to vytrhne z toho zadečku a to žihadlo je zabodlý,
a má na sobě vlastně jedový váček. Každý to žihadlo je taková malinkatá injekce a ten jedový váček je opředený ještě takovýma tenkýma svalama, který vlastně pořád se hýbou a pořád ten jed ještě tlačí do té rány. Jo? Takže prostě když to žihadlo tam bude ještě 10 minut, tak ještě 10 minut ten váček bude pumpovat jed do té rány. Jo? Takže já je potřebuji maximálně rychle dostat. Vezme se skalpel, řekl bych ostrý nůž, ale žádný nůž není tak ostrý, aby fungoval ten skalpel. A když prostě třeba mám ty žihadla, jo, jako zase to ukážu na té noze, ale jako většinou to máte v obličeji nebo kolem krku nebo prostě kde to, tak prostě vezmu si ten skalpel nebo co mám, nebo to je taky břitvou, ale málo kdo má břitvu. A vlastně normálně to začnu holít, jo, jako tahám to po kůži a normálně ty žihadla uřezávám. Oni zůstanou v té kůži, ale vlastně uřežu ty jedové váčky. Takže během minuty toho člověka zbavím všech těch žihadel. A tím ho prostě zbavím minimálně 1/3 toho jedu, který by on ještě absorboval. Je to velice rychlý, člověk musí jednat rychle, prostě dobodají mě toto. Mám prostě plochu pokrytou těma žihadlama, normálně to oholím, stáhnu mu ty váčky a pak se mu na to vychčiju. Normálně na tu ránu, vlastně na tu oblast se mu vychčiju, vyčurám, vymočím. A vlastně ta moč obsahuje takový látky, obsahuje tam čpavek a takové věci a do určité míry ten jed se neutralizuje. Jo? Jako ne zase moc, ale zase třeba mám od těch včel nějakých 100% jedu, který mi byli schopni předat. Tím, že rychle z toho oholím ty jedové váčky, tak 30 až 50% jedu, který v nich ještě zůstal, tak jde okamžitě pryč. A tím, že to počurám, tak ještě dalších 10% dejme tomu toho jedu zneutralizuju. Jo? Takže místo 100% nějakého množství jedu dostanu jenom 40%, což je obrovský rozdíl, pokud jednám rychle. Jo? Takže to už je fakt všecko, co jsem tady k tomuhle chtěl říct a chlapi teda, to už je fakt konec, jo? Tak ať se daří.